Dámy a pánové, naším dalším hostem je Nina Špitálníková. Děkuju vám moc krát za tu vaši knížku, kterou jste mi dala. Já teda jsem kus z ní přečet v elektronice. Vy jste mi tam nenapsala věnování. Já jsem to nestihla. Tak dobře. To je pozoruhodná knížka. Děkuju. Já dokonce tady si ji najdu a tam máme někde výpisky z toho. Já jsem totiž samozřejmě na to byl zvědavej, protože když jsem se dočetl, že to je knížka, která popisuje život v Koreji, tak jsem si říkal, v Severní Koreji, tak jsem si říkal, to jsem snad ještě nikdy ani nečet. To se musím podívat. A dočetl jsem se, že jsou to vlastně svědecké výpovědi lidí a že vy jste to teda jako koreanistka, zdůrazňuji, uspořádala. Zaujal mě začátek té knížky, to vám musím přiznat, kde tam uvádíte hned v úvodu důrazně, že nehodláte nikoho soudit, posuzovat, že chcete přinést. Jenom to, což je první přikázání, který platí nejen pro tenhle problém, ale vůbec pro lidi, kteří chtějí zprostředkovat nějakou informaci. Tak já studuji ještě historii, takže já vím, trošičku jako... Ale bylo to pro mě velmi důležité, že jste na začátku na to upozornila, protože jsem celkem sytej interpretací všech novinářů a spisovatelů i historiků, jak si oni představují svět a já mám rád, když mi to někdo dává bez těch svých interpretací. Já jsem spíš tu interpretaci nestíhala. Ono no jako... to je dobře, to té knížce prospělo, ale já myslím, že vlastně většina lidí o tom nemá představu vůbec. A asi bychom měli důležitou věc říct, že vy jste tam byla dokonce, že jo, v Severní Koreji. Jo, já jsem tam studovala na Kim Il-sungově univerzitě 2011 a 2012. 2011, 2012. Takhle, vy jste to začala studovat v Česku, Praze. A pak jste v rámci teda studií sehnala to studium. Pak jsem jela ještě do Jižní Koreje. Byla jste v Jižní Koreji. Pak na severu nechtěli. No bodej. A pak se rozmysleli v soudruzi a dali mi. A jak se to povedlo, že vás tam vzali? Já jsem si spletla motivační dopisy, takže já jsem na sever poslala jihokorejský a na jich severokorejský. Na jeho to nečetli, protože to by mě pak nemohli vzít. No a napsala jsem severokorejcům, že bych hrozně chtěla pracovat v jihokorejské firmě a oni se hrozně jako naštvali a vyžádali si charge d'affaires a chtěli vlastně omluvu, předtím byl myslím prezident Klaus. A nějak jako oni řekli, že nejsem politicky smýšlející, takže mě tam pustili. Takže na základě mý jakoby neznalosti, já jsem prostě nestíhala, tak jsem to dala 15. prosince, dávají se severokorejci klik, protože mi to třikrát zamítli, tak jsem mnou chtěla, aby soudruzi něco dělali, tak jsem podala žádost a vyšla. A vyšla ta. A do toho oni si teda říkají, že to je socialismus, strana práce, ale držejí to kastovnictví. Ten kastovní systém je tam opravdu jakoby velký, od 57. je tam 51 kast a narodíte se a... No ne, a to by mě zajímalo, ty kasty, to převzali z historie nebo je nově vytvářeli, jako, nebo přeskupovali? Oni kasty vytvořili nově, protože potřebovali se zbavit těch jakoby předchozích gard, takže ano. Vytvořili kasty na základě toho, jestli byl člověk loajální nebo ano, nebyl. Ano, oni říkají, že to považují proto ty z těch dobrých sociálních vrstev, z těch horních, za spravedlivý, že dělali pro blaho země a tam ty jsou v brindě, protože... No ale tak ty, co jsou v té spodní vrstvě, ty jsou bez šance celý život. Ty jsou, jako jsou tři malé šance, kdy se dá do té kasty dostat výš. Je to, když bude někde hořet, všude jsou portréty velkých vůdců. A když bude hořet a vy ten portrét vezmete a utečete a umřete, musíte umřít, jinak to se nepočítá, tak vaše rodina se dostane díky tomu do vyšší kasty. A druhá je, jak jsou takový ty slavnostní, když někde velký vůdce, tak tam všichni hrozně jako juchají. A oni juchají, protože díky té fotografii může být v té vyšší kastě. A ono to v reálu znamená, že třeba váš syn nebude muset na vojnu, bude zkrácena. Vojna trvá 10 let, takže je to takže... A ženy chodí taky na vojnu, asi na 5 let? Na šest let, ženy taky chodí. Každý chodí na vojnu. Na 6 let, do toho jsem četl ty její zážitky, jak je tam znásilňujou. Celou dobu, co jsem četl tu knížku, jsem si říkal, a celý svět ale mlčí nějak. Jako já neviděl nějaký pochod
Ona je strašně... protestní proti tomu, jak chudáci žijou v Koreji severní. Oni teda si nestěžujou, Severokorejci. Oni si nestěžujou a hlavně ono je hrozně těžký najít nějaké svědectví o tom každodenním životě, že vlastně se řeší v médiích pouze velká témata, setkání velkých vůdců, ano. Kim Jong-un, jaderné zbraně. A mě úplně, já se v jaderných zbraních vůbec jako nevyznám, takže mě fakt zajímaly ty lidi. A to vlastně hrozně málo lidí. Ta hodnota je samozřejmě mnohonásobně vyšší právě v těch příbězích těch lidí, což jsou vesměs lidi, kteří utekli do Jižní Koreje, mm-hmm. přes Čínu nebo všelijak možně. To samo o sobě stačí taky, jak ta popisuje, ta jednak ty rodiče poslali proti její vůli vlastně. Ale je to, já jsem, to skončilo tak, že já jsem to bohužel nestihl přečíst celý, rád si to dočtu, že jsem říkal Ivance, že jsem nabyl dojmu, že celý náš komunismus proti tomu byly Františkovy lázně. Jo, jakože 50. léta se trošičku jakoby přibližují. No ale chabě. Jako, nestihli jsme to dotáhnout, no, nebo myslíš, že to je dobře. Ale jakoby nějaký průniky tam samozřejmě jsou, ale minimálně, že v Severní Koreji fakt jakoby extrém, i co se týče ostatních totalitních režimů, je to takové. No to je úplně, špička. To je jaksi teror táborovej. Do toho jste povinná nosit ten odznak pořád, že jo? Mhm. Ten odznak taky, já teď chtěl udělat nový, že tam bude kromě Kim Ir-sena i Kim Jong-il. Že tam budou oba že tam jako... budou oba dva. A představte si, že byste každý musel nosit odznáček prezidenta a kdybyste si ho sundal, tak za to jdete třeba do pracovního tábora. Takže... A do toho máte v baráku ty kontroly, kdy můžou kdykoliv k vám do bytu, že jo? Pořád. A my jsme ty kontroly měli taky. Ono vy jste to taky zažili? Já jsem ty kontroly měla taky, já jsem byla na severokorejské koleji. Ale ty kontroly u nás byly spíš jako, nebo já jsem brala pozitivně, že tam byly všude odposlechy. Já jsem říkala, dneska je vedro, jako chci větrák. Přišla jsem, byl větrák a já paráda, takže jsem takhle využívala ten severokorejský režim, že ty kontroly jsou běžné. Že jste do odposlechů řekla, že chcete větrák. Jo, já jsem si vždycky říkala, že chci třeba řízek a v Severní Koreji fakt není jakoby řízek. A tak jsem si říkala, tak schválně se soudruzi to jako zmáknou. A za 3 dny jsme měli barbecue, takže jsem... Opravdu? A to dělali kvůli vám, myslíte, aby vás jaksi ideologicky určitě, zmátli? Určitě, protože jelikož jsem vlastně byla první žena i vlastně z Evropy, tak oni chtěli, abych potom o Severokorejcích mluvila hezky, takže se snažili mi vyjít. Což tady teď děláte? Což tady dělám, akorát potom, co mě vlastně zatkli a zadrželi, tak se mi to celý jakoby tak jako zbortilo a už se to nepovedlo. Tam popisuje přece ten jeden vězeň, jak viděl krysu ve vězení. Ale ten popis je strhující v tom, že on říká, jakou na ní má chuť, ale že ji nemůže chytit a že si myslí, že mu ji tam dali schválně, aby ho trápila tou strašnou chutí sníst. Jsme tam taky měli krysy, taky jsem na to pomýšlela často. No. On, jakoby to maso nebo celkově třeba strava v Severní Koreji, když jsem to řešila s těmi uprchy, tak pro nás to třeba jako nechutný, ale v místní podmínkách dát si krysu je fakt jako labu, že? No ne, jo, tam žádný maso není více. Tam maso není, no, tam všechno je snědený. A věřila jste tomu, že se o tamtud dostanete taky? Jo, já jsem tomu věřila, tak já jsem tam byla na vládní smlouvu, takže jo. Jsem si myslela, jsem doufala, že to Severokorejci netroufnou. Jako překvapilo mě, že tam zadrželi a vyslýchali, to jsem myslela, že... Vás? Mě. No. To jsem myslela, že se Severokorejci odpustí, ale neodpustili. A proč? Jenom tak jste jim byla podezřelá? Ne, ono, jako cizinec nesmíte jezdit metrem a mě to strašně frustrovalo. Vy jste jezdila metrem jako cizinec? A já jsem podplatila průvočí, ona mě teda okradla, jo, takže už jako. Takže to je jedno. Ale podplatila jsem průvodčí, jela jsem se projet metrem a oni mi jako řekli, že tam nespím, tak jsem teda vystoupila. A pak v Severní Koreji jsou paneláky a za těma panelákama jsou slamy. A já jsem se chtěla hrozně podívat do těch severokorejských slamů, který už tam teď třeba podle mě nebudou. A tam mě vlastně zadržela severokorejská policie. Že tam nemáte co dělat. Že tam nemám co dělat a chtěla mě vlastně odvíst někam, což jsem vlastně odmítla. Začala jsem recitovat vlastně Kim Jong-ila, což je prostě strašně jakoby ponižující. A od té doby už třeba vůbec, jako když někdo napráskal něco za komunismu, říkám, hele, v pohodě, já jsem recitovala básně, takže už taky soudím trošičku jakoby jinak. A nakonec mě teda odvedli na výslech. Ten výslech trval několik hodin, což bylo hrozně jako nepříjemný. Fyzicky se nic nestalo, spíš jako psychicky, že vyndali moji e-mailovou konverzaci a jeli nějaké jakoby data, které jsem měla. A nedostala jsem příděl vody a příděl jídla na ten den, páč jsem měla všecko na příděl. Tady jsem šla spát bez pasu, bez telefonu, mobily jsme teda nesměli mít, jsem vůbec neměla v Severní Koreji.
vlastně špinavá a hladová, že to byl takový špatný moment. No ty příděly jsem koukal, že jsou podle těch sociálních skupin, tak ta, co je nejvejš, ty to mají denně, ta střední třikrát týdně a ty dolní jednou týdně zdali. No oni už jim to spíš jako zrušili, že už zrušili. Jenom ty nejvyšší vrsty, jenom ty nejvyšší jídla. A to, ale my jsme naštěstí měli třikrát denně, takže jsme byli brány jako vy jste žila ten aristokratický jako, život. Aristokratka v severní. Protože tam ty nedostávají nic a je tam spousta dětí, které jsou sirotci v ohladu, že jo? Ale vlastně, když to člověk čte, tak napůl ho napadá, jak je možný, že vlastně že jsou živí, že to přežijou. Oni to, jako tam třeba hrozně funguje hezky v Severní Koreji, taková ta i mezilidská pomoc, že na vesnicích, když třeba žena ztratí mlíko, tak se tam dává kozí mlíko dětskám, protože je velká vlastně úmrtnost, do jednoho roku se říká až 20%, což je úplně jakoby šílený. A třeba já, když jsem dělala tu knížku, tak ty dětský témata pro mě byly hrozně jakoby bolestný, že jelikož mám dítě, tak prostě představa, že to dítě je třeba, je tam spousty sirotků dětských a vlastně nikomu připadá to jako norma. Norma je třeba šikanovat děti ve školách, že jak je to jinak nastavené, jak ta morálka je jinak vlastně nastavená a jak fakt od jednoho roku je ta indoktrinace tím severokorejským totalitním režimem, tak vlastně se vytvořil díky tomu úplně jakoby speciální národ se zvláštní mentalitou, takže... No to je úplně jiný vesmír. Takže já vlastně, když se cítím špatně, tak si prostě projedu zpátky rozhovory a říkám si, že... No já vlastně... to teď taky budu mít. Já, jo, ono to funguje. Já tu vaši knížku, jakmile začne někdo naříkat, mu řeknu, to máš ode mě tady. Ale mě právě psal... To jsme ti se Špitálníkovou připravili na ty tvoje řeči, hele. Mě právě psalo hrozně lidí, že když jako, že jim to pomáhá na jako těžký deprese, že já jsem si myslela, že naopak je to do té deprese přivede, nebo ne, z toho budu smutný. A on jsem to před a cítím se dneska fakt dobře. Já mám to samý, no. Já teda nemůžu to číst dlouho, jako, protože mě to začne týrat a rozčilovat. Ale pak, když to odložím, tak mám pocit, že jsem bráji. A tak jsme svobodní, že sice jakoby, je to tady dost jako... No tak je to trošku... Na pytel, ale... Jiný pojem o tom, co je teda pytel. Já jsem chtěla být slušná. No, ne, ale tak myslím si, že v tom je ta kniha velmi záslužná. Vy taky jste s ní nominovaná na Magnézi literu. Na Magnézi literu. No. Tak ať vám to dají, řekněte jim, jo. No ono hlavně původně to měla být beletrie, akorát já jsem začala, že jsem chtěla ten příběh napsat jako do prozy, ale já jsem to začala psát a 6 stránek mi trvalo půl roku. Takže když jsem si spočítala, že normální knížka má 300 jako stránek, tak bych to dopsala v 60. Já to už podle mě člověk úplně nemyslí. Ne, vůbec já už, no. Vlastně, já vlastně to vám můžu potvrdit. To už je kripl. Nebo jako, já jsem to nemyslela špatně, ale já jsem... Ne, to je ne. Jste úplně řekla, úplně jste mi mluvila z duše. A tak vy jste ještě mladík, ne? Já jsem mladík, ale teď si tady půjdu hrát. To já dělám, když někdo rozčílí hodně, tak já se vyvětám. Takže jsem zjistila, že to beletry prostě nenapíšu v tom jako... mentálním uspořádání, ne, to co určitě, jsem teď. Ne, to by se táhlo až do toho takže období se... demence, to je v 60. Takže jsem se rozhodla vydat ty rozhovory a vlastně to funguje. Ale já myslím, než... že to má větší hodnotu, má to že větší. To je svědectví. Jako... Ale u mě byl problém, že vlastně, jak už to dělám hrozně dlouho, mám těch rozhovorů třeba 70-80, tak já jsem vybrala ty, které jsou nejméně třaskavý, aby vlastně právě to nebyl takový to jakoby wow. Úplně, jo. A přišlo mi to strašně jako nezajímavý, protože už nemám ten odstup a nakonec jsem se nechala přesvědčit, že to zajímavý a naštěstí vypadá, že to fakt lidi zajímá, že se takhle, to pro dementy 60. Je to vynikající. S tím, že beletry já bych nečet. Jo, tak... Já mám rád. Tak třeba jsem vybrala tu cílovku. Ne, je vidět, že jste tam myslela na to období, kdy už budete jako blbá a proto jste to udělala dobře, protože nás blbí to zaujalo fantasticky. Děkuju. A dokonce to má svou jaksi jinou apelativnost, že to je svědectví, než že holka si tady bruslí jako nějaký myšlenky o Severní Koreji a ani třeba nezjistíte, nebo že vás to inspirovalo pobyt tam, no to já vím, tak mě inspiroval pobyt na Šumavě a co napíšu jako. Ale to, že to jsou svědecké výpovědi a že to má od vás tu serióznost i odkazy pak na ty, v těch poznámkách na ty fakta, data, tak to se mně zdá strašně záslužný. Možná je ta knížka lepší, než si myslíte. Děkuju. Ale všechna čest. Nina Špitálníková.
Já se s vámi, dámy a pánové, pro dnešek rozloučím. Těším se s vámi za týden. Naschledanou, mějte se krásně. A teď vám zaspívá ještě Anna K. Vyprávěj mi o tom, co jsi na světě zažil, co jsi vyváděl a potom jsi se poprvé snažil. Jestli chvíli, malou chvíli máš. Vyprávěj mi o tom, co jsi opravdu cítil, když jsi spotápěl a přitom se mě za ruku chytil. Jestli chvíli, malou chvíli máš. Jen chvíli, jen chvíli. Znám tě už tolik let, jak jsi mi převrátil na ruby svět, jak jsi se zamotal do mých snů. Protože mám tě už tolik let, chci se na chvíli vrátit zpět do mých. Srdce si zavolal stůl, zavolal stůl. Zapomenem na chvíle, kdy nebylo krásně, a ty zašeptáš mi do ucha svý milý básně. Jestli chvíli, malou chvíli máš. Zapomenem na chvíle, kdy zavřeli cestu a já kvůli tobě ušila i svěrací pestu. Jestli chvíli, malou chvíli máš. Znám tě už tolik let, jak jsi mi převrátil se zamotal do mých snů. Protože mám tě už tolik let, chci se na chvíli vrátit zpět, do mýho srdce si zavolal stůl. Jen chvíli, jen chvíli. Zamotal do mých snů. Protože mám tě už tolik let, chci se na chvíli vrátit zpět, do mýho srdce si zavolal stůl. Vypráví mi o tom, co jsi opravdu cítil, když ses potápěl a přitom si mě za ruku chytil. Jestli chvíli, malou chvíli máš.